se podívejte, Dáda sám čum na cestu. Dáda sám řídí, nikdo mu nepomáhá. Dáda jede úplně sám. Nedáš to nevím. Abyste mi věřili, já sedím na uspolujezdce a Dáda sedí tady. Tak teď pomalu pust pomalu nohu z plynu a zmáši spojku. Zmáši tu až na zem, tak. Teď musíš zatočit takhle. Stačí, stačí. A teď rychle na druhou. Rychle. A teď pomalu pouštěj spojku zase. Pomalu pouštěj spojku. Tak. A rovnej. No, malinko plyn. No, a jede. Sice na jedničku, ale jede. Malinko přišlápni ten plyn. Malinko. Stačí. Teď ten plyn pus a zmáčkni spojku. Tak a teďka musíš vyřadit. Nic nemačkej, tady vyřaď. Do prostředka. Ne, stačí, nemusíš tak rvát. Tak pus spojku. Šlápni na brzdu nebo pojedem do zádu. Pomalu, lehce, tak. No a teď jedem do zádu, podívej. Co musíš udělat, aby jsme nejeli? To musíš, nesmíš držet ten knoflík. Tak. No a to je všechno. Ahoj.